Tak jo, tak přijímám výzvu. Rád bych jsem poděkoval své kamarádce Kace, která mi dala možnost také se předvést před celým světem. A protože si říkám pivo, půl litru piva, to dá každý debil, tak to zkusíme trošku přechlastat a zítra se beru teda volnou v práci, protože sami uznáte, že to bude trošku krušnější noc. Tak to přepijem a protože si nejsem jistý, že na konci už budu moc jako mluvit a tak. Takže bych jsem rád nominoval svého dobrého kamaráda Honzu Brdu, kolegu Jirku Říčicu a pak jednu, která to dá v pohodě, Terku Nerostovou. Tak si to užijte, děcka. Já to jdu trošku zkusit poponést dál. Uvidíme, jak dlouho to udržím. Tak jdem na to. Uvidíme, jak to dopadne. Nastat z fašky asi nebudu, to nikdy neuměl. Tak to zkusíme nalejt. Hlavně to nepění, jak to bude hnusně ještě, než to začnu vůbec pít. Ty vole. Tak. Ať slouží. Dobrou.